Michal Turoň, nový reprezentační trenér výběru do 19 let, byl po celé dva dny na mistrovství České republiky do 19 let. A já se ptám Michala, jak to hodnotíš? Já bych nejdříve rád poděkoval pořadatelům za skvěle uspořádaný turnaj, protože všechno probíhalo hladce, včetně rozhodčích. A jako budoucí trenér jsem strašně rád, že se prosazují mladší ročníky, že jsem ty mladší viděl na stupních vítězů. A vesměs všichni hráči, které mám v hledáčku, jsem viděl na stupních vítězů. Je nějaký okamžik nebo nějaký hráč, kterého by si rád vyzdvihnul, který tě nejvíce zaujal? Já vždycky fandím mladým. Na druhou stranu jsem rád, že i například Jirka Král se loučí titulem, tím zároveň bych mu rád popřál hodně štěstí v kategorii dospělých. A samozřejmě tady jsem byl osobně angažovaný do Vítka Kulíška, takže mám rád velkou radost z jeho dvou titulů. A prozradíš nám plány do nového roku, co se týká reprezentace do 19 let? Budeme pořádat dál, jak jsou hráči zvyklí, kempy, budou reprezentační výjezdy, nic velkého se měnit nebude. Díky moc za rozhovor a ať se daří. Děkuju taky, všechno nejlepší v novém roce.